літали бомби, і це було дуже страшно. І всі тут в неізвісність, в нікуди. І ми не знали, куди їхали ми. Hned se zháněli potom, jak si vyřídit všechny papíry, aby mohli jít do práce. Вони шукають працю, вивчити чеську мову, бути полезним. My se snažíme je vést k tomu, aby byli co nejvíc soběstační. Pomáhám lidem s vyřizováním papíru, škol. Діти пішли до адаптаційної школи. Ми вже jsme taková nová rodina, protože se denodenně vydáváme, kdy děti si spolu hrají. My se snažíme pomáhat, snaží se pomáhat celý svět samozřejmě, ale furt je to málo. Společně jsme již dokázali hodně. Ovšem pro zapojení Ukrajinců do života v naší zemi toho zbývá udělat ještě daleko víc. Podpořte sbírku Charita pro Ukrajinu.